Dneska si zahrajeme Roblox minihru, kde budeme vytvářet YouTube videa, aby jsme se stali bohatýma a slavnýma. Ale ještě předtím nezapomeňte dát odběr s lajkem a jdeme na video. Tohle je náš dům a když do něj půjdu, tak je tady docela bordel a my to všechno můžeme uklidit za jeden dolar, ale my máme nula dolarů. Takže my si sedneme tady k počítači, vytvoříme video, ok, můžeme si vybrat jestli herní video nebo vlog, já vyberu herní video, hororový, divný, ok, teď ho uploadujeme, trvá to nějakých 7 sekund, myslím, to dohromady trvalo. A když ho uploademe, tak jsme vydělali jeden dolar, let's go! Takže jsme vydělali naše první peníze. No a my si teď konečně můžeme uklidit naši místnost, tak bum. A můžeme vidět, že tady máme krásně uklizeno. Teď si můžeme za 5 dolarů zapnout televizi. Počkej, my tady ani televizi nemáme. Uh, aha, takže asi možná tím koupíme televizi. Každopádně, kámo, nevím, proč je tady fotka iShowSpeeda. Speed Pak je tady nějaký meme Robloxovej. Tady Mr. Beast, kámo. Tohle se logo PewDiePie je. Za, zajímavý pokoj, kámo. Velice zajímavý pokoj. A tady je kámo Jamal ty kokos. Každopádně, my jdeme udělat naše druhý video, kámo. A teď dáme challenge, ať je to zase hororová. A ať to má vibe, že jsem naštvaný, kámo. To bude mít určitě úspěch. Mě zajímalo, se zase vyděláme jenom jeden dolar, nebo třeba i víc, když je to naše druhý video. A kámo, zase jeden dolar, takže my tady musíme něco upgradenout. Za jeden dolar tady můžeme upgradenout to, že budeme vydělávat víc peněz z videa. Takže jo, to upgradeneme. No a teď podle mě, když uděláme video, tak vyděláme 104 toho dolary. Podle toho, co to tady píše, předpokládám. A vyděláme 4 dolary. Yes, let's go. A už máme 3 odběry, hoši. Jo, máme 3 odběry, kávo. Každopádně, pokud jste na tomhle kanále nový, budu rád, když tady dáte taky odběr. Jo, díky moc. Můžete dát i like, samozřejmě. No a já bych zase upgradnul to, aby jsme z videa dostávali víc peněz. Teď bychom měli z videa dostávat 7 dolarů. Tak jo, sedneme si. aha, teď jsem si nějak sil, že by to vidím z první osoby. Tady máme i nějaký upgrady. Jo, aha, to je tohle. OK, takže jdeme zpátky. Uděláme video, uděláme prank. veste. Novej, kámo, a ať je smutnej. Ok, takže teďko bychom měli vydělat 7 dolarů, jestli si nemýlim, ukáž. Yes, 7 dolarů, takže můžeme jít od kompu a koupit si tady telku, která stojí 5 dolarů. A, počkej, to je ta televize. Kámo, to nevypadá ani moc jako televize, teda, to vypadá jak nějaký obraz jenom ty kokos. No a my si teď tady můžeme koupit nějaký Epic Gamer RGB, že tady budeme mít světílka za 300 odběratelů a za 10 doláčů si můžeme tady koupit nejlepšího kámoše. Uh, kámo, kdyby i Irelosh šel kupovat nejlepší kámoše, to by mě zajímalo, jaký by to bylo. <laughs> OK, jdeme teda udělat dvě videa, protože aby jsme si vydělali na nejlepšího kámoše, že jo? Takže já to tady naklikám. Tak máme první, máme 9 doláčů a teď uděláme ještě druhý, aby jsme měli 10 doláčů na nejlepšího kámoše. Tak jo, no nice, máme to. Kupujeme nejlepšího chábra a ten tady dokonce sedí. Má skin kámo kachny, nebo počkej, je to kachna? Doufám, že jo. A má tady i svůj počítač. No a když mi to zoomneme, tak vidíme, že tady normálně YouTube a někdo tady hledal Roblox Music Video. Tak to jsem třeba nikdy nehledal, teda. No a kolik nám vydělává dolar? On teda teď edituje video a vydělá nám to 7 doláčů, to je, to je docela rychlý, kámo. No a my si tady za 50 doláčů můžeme koupit dalšího kámoše. Hele, víte co? Koupíme si tady, aby jsme 30 minut vydělávali dvakrát tolik peněz, OK? Aby to bylo trošku rychlejší, chápeme si, že jo? Tak jo, za 145 Robuxů. Nice, máme to. No a teď by náš biznis měl jet o dost rychleji. Počkej, nejlepší kámoš usnul, kámo. Musíme ho zbudit. Dělej, kámo, makej, dělej mi videjka. <těž> tak, máme 55 doláčů, takže můžeme vlastně rovnou koupit dalšího kámoše. tak koupíme ho. Boom, tohle to už je nějaká burka předpokládám, která taky hledala Roblox Music video na YouTube. A můžeme tady mít dokonce ještě třetího kámoše, ale ten už stojí 150 doláčů, takže já bych to tady asi trochu poupgradil, aby jsme dostávali víc peněz. OK, za videa. Tady se můžeme upgradenout, aby naši kámoši dělali videa rychlejc. Tak to taky upgradeneme. Tak, takhle dvakrát pěkně. A můžu si tady upgradenout, abych i já dělal videa rychlejs. Tak to taky upgradejeme. Ale podle mě nejvíce vyplatí upgrade to, aby jsme za videa dostávali víc peněz. Teďkom by jsme za jedno video měli vydělávat 19 dolarů, ale vzhledem k tomu, že jsem koupil ten boost, že vyděláváme dvakrát tolik, tak by se měl vydělat 38 doláčů, jestli se nemýlim. A ano, 38 doláčů, kámo. A vzhledem. Kámo, ale ty naši kámoši tady furt usínají, vstávejte. Makejte. Máme teda 22 odběratelů, což je docela. A, 23, 24, let's go. Pome, pome, pome. Jo, aha, až teď jsem si kámo toho všiml, že tady je nějaký papírek, na kterém je napsáno získej 100 milionů odběrů. No tak to nevím, jestli se nám povede, kámo. Já už bych chtěl tyhle ty Epic Gamer RGB, aby nám to tady svítilo koupit. Ale hej, pozor, máme už 400 doláčů. To, to bylo docela rychlé, takže tady koupíme dalšího kámoše a Můžeme si za 250 dolarů tady pořídit manažera, tak to taky koupíme. A ten manažer má kámo stejný skin jako já. WTF. Tak a no, hele, hoši, já jdu chvíli vydělávat. No, vydělali jsme teda 3000 dolarů, ale kámo, já bych chtěl získat ty odběry. Ty odběry jdou strašně pomalu, ještě nemáme ani stovku, no nic, ale koupíme si tady aspoň divný keře, ukáž, jak to bude vypadat. No, tak jako zase tak divný nejsou, nebo jako, jako nevím, no. A už my tady máme všechno za odběry. Jak můžu získat víc odběratelů? Hele, ale let's go, už máme přesto aspoň, ale my kámo na tohle potřebujeme 300 odběrů, tak víte co? Hele, nezbývá nic jiného, než si tady koupit, že budeme získávat dvakrát víc odběratelů 10 minut, kámo. Za 55 Robuxů, to je za hubičku. Tak jo, boom, máme to, kámo. To si myslím, že nám docela pomůže. Já jdu tady vydělávat taky videa. Upgradeneme, aby jsme e, z videí vydělávali víc. Boom, teďkon z jednoho videa vyděláme 128 doláčů s tím dvojitým boostem, což je docela dost, kámo, nebo kecat. Tak jo, já, já, jdu tady spamovat ty videa. Musím si dávat pozor, aby mi tady mý zaměstnanci, mý kámoši neusnuli manažer podle mě nic nedělá, prostě tady jenom stojí, což mi docela zklamalo, kámo. Kámo, zjistil jsem, že já si tady můžu koupit instant upload, který stojí 750 robuxů. Kámo, tak to koupíme. Je to docela dost, takže na tohle video dejte like, ale zajímá mě, jak to bude vypadat, protože já teď, když udělám video, tak automaticky je rovnou hotový, kámo. Už si sledujte, jak je to rychlý extrémně. Co ti dává, to tady prostě můžu spamovat jenom, kámo. Prostě já jenom klikám a dělám videa, vydělávám odběry a peníze. Co ti dává, tak tohle to je hodně insane. No ale škoda, že to nefunguje i na týmí kámoše, protože ty, ty videa musí furt tady editovat a tak, takže... Tak, ale hele, aspoň já můžu prostě jenom rychle klikat a jo. To je podle mě dost velká pomoc. Už se blížíme k 300 odběratelům a ah yes, let's go, máme to. Takže se tady můžeme koupit RGB osvětlení. Boom, už je, to je všechno jako. Jen prostě tohle červený. To mě stálo 300 odběrů, ale dobrý je, že ty odběry se nám jakoby nesmazaly, že furt máme. Jo a pozor, my tady můžeme koupit. Počkej, aha, my si tady můžeme koupit za 2000 doláčů normální plot, tak to koupíme. OK. A za 10 000 doláčů se můžeme dostat k tátovi do garáže. Já jdu tady rychle naklikat 10 000 doláčů, protože chce se dostat k tátovi do garáže. Doufám, že budeme mít třeba auto. Tak jo, bombarádička. Prostě, když chci vydělat peníze, tak se tam jenom sednu ke kompu a zaspamuju to. Yes, let's go, jsme v tátový garáži, který tady nic nemá. A můžeme si tady koupit dalšího kámoše, který pro nás bude makat. Parádička. Doufám, že u toho nebude usínat, jako ty, co jsou tady. Ale tyhle si už dlouho neusnuli. To je dobře, kámo, Dobře, já jdu zase chvíli vydělávat peníze. No, myslím, že teď máme dost. Takže bychom si tady mohli koupit dalšího kámoše. Tady dalšího kámoše, už šestýho. A tady manažera. A na sedmýho kámoše si ještě budu muset chvíli počkat, protože mi chybí pár doláčů, no. Takže si sednu ke kompu, párkrát takhle zaspomnu klikání a máme na něj rovnou. Takže to jdeme koupit. <laughs> Boom, plesk, náš sedmý kámo, že si sledujte, jak vypadá naše garáž. A je týpek nám usnul, kámo, stávej. Makej pro mě pěkně. Tak další stojí 4000, to se taky můžeme rovnou koupit, protože to nám vydělají ty týpci, co tady pro nás makají. Dva mají dokonce náš merch, to cením, ty kokos, díky už za Koupy. Další věc, co můžeme mít za odběratele, tak je tady tohle boler a můžeme to odemknout, až budeme mít 1500 odběrů. No, tak jdeme farmit, hele. No, bylo to rychlé. trvalo mi to třeba, 50 sekund a můžeme si to odemknout. A počkej, kde to je? Počkej, co jsem jako dostal, kámo? To je jako všechno. Aha, já myslím, že to bude něco lepšího a my tady máme ještě věci vzadu. Jo, počkej, co? Je tohle jen za 10 milionů odběrů, za 25 milionů, za 50 milionů a mogus za 50 milionů odběrů. No, tak to by bude trvat ještě docela na dlouho. Každopádně za 50 tisíc doláčů už se můžeme dostat do sklepa. A já tady asi jako teď po to, aby jsme vydělávali víc, protože to se podle mě vyplatí. Jo, ale ty dvojitý odběry už nebudeme mít na dlouho. Chce to využít. Chce to tady trochu poklikat. Ale ty odběry už jdou rychle. To je, to je dobrý. Reálně jdou extrémně rychle, už sledujte. Máme 7,5 tisíc odběrů. Teď už 8 tisíc, 8,5 tisíc skoro. Teď koko se fakt jako jízda. Vyděláno 50 tisíc doláčů a já myslím, že všichni víte, co to znamená. A to, že jdeme Tady do sklepa, hele. Tak jo, bum. Otevřelo se nám to a my si tady můžeme najmout další kámoše. A co to je? Prostě oni tady budou, kámo, naši kámoši pracovat ve sklepě. Tady má postel. Nevím, proč je tady, kámo, nějakej uh, týpek. OK, vůbec jsem ho v životě předtím neviděl. Každopádně si tady můžeme koupit Lil Nas Xe za 8000 odběrů. A co to je, kámo? WTF? OK, nevím, jestli znáte toho zpěváka, repera Lil Nas Xe. A prostě, jo, máme tady jeho sochu, kámo. Ale my ještě nemáme hotovou ani tuhletu garáž, protože si tady můžeme koupit další kámo, že co pro nás budou pracovat. OK, tady toho taky můžeme koupit desátýho, tady manažera dalšího, tady dalšího kámo, že můžeme koupit. Koukám, že nikdo neusnul, to je dobrý. Jdeme to zkontrolovat u nás. U nás taky nikdo neusnul, parádička, hele. Tak jo, já Zase nafarmit nějaký prašule. Normálně mi každým videem přibude tisíc odběrů, co udělám. To je už rychlovka. Myslím si, že jsme vydělali dost. Máme 350 tisíc odběrů a jdeme si tady nakoupit další kámoše, který pro nás budou pracovat. Tak kupujeme tady 11. tady manažera, tady 12. kámoše, 13. kámoše, 14. kámoše, 15 a na 15. kámoše nemáme prachy, no ale to si myslím, že se za chvíli změní, protože tady tyhle pracanti nám to vydělají, každopádně týpek usnul, stávej brácho. Už je jakoby takhle, mít tolik kámošů, co by mi pomáhali s videama, tak jsem největší youtuber na světě. Jakoby ne, hele, berte to s nasázkou, jo, ale bylo by to docela hustý. Tady si můžeme koupit manažera za 25 tisíc, to si myslím, že bude poslední věc, co se tady budeme moct koupit za doláče. Tak já tady na to počkám, protože ty naši kámoši nám na to vydělají. Tak, nice, máme to. Boom, manažer, který nemá vůbec žádný skin, ok. A v garáži máme úplně všechno koupený momentálně. Jelikož máme skoro půl milionu odběratelů, takže se tady můžeme i pootvírat nějaký věci za odběry, takže Squid Game. Ok, tady je prostě borka ze Squid Game. A Tady vedle jsem ještě něco viděl za odběry. Ukaž, tohle stojí 10 milionů, tohle 25 milionů, na to nemám. A není něco tady v suterénu. A nic za odběry není, kámo. No ale chtěl bych to trochu upgradenout peníze za videa, protože už je to docela pomalý to vydělávání. A vlastně bych měl upgradeovat i tohle, aby mý kámoši dělali ty videa rychleji. Na tom jsem úplně zapomněl. Máme skoro 60 tisíc doláčů. Teďkon naši kámoši dělají jedno video 5,7 sekund. No a já mám 66 tisíc doláčů a všechno to investuju do tohle. Takže tečkon když jsem Koupil to tolikrát, kolikrát se mohl Naši kámoši dělají videa jednou za 5 sekund Což je to o nějakých 10-20% rychlejší Ale není to nic jako extra no Každopádně já si myslím, že jsme tady rozdělili Obrovský biznis, tohle to je všechno pro tohle video Dejte like, odběra, mějte se, čau